Zdravím. Tak jsem si přečetla tolik mangy, kolik jsem sehnala, která se odehrává po skončení seriálu, tedy v druhém arku. Dnes se ale nechci bavit o ději druhého arku, jakožto spíše o vztahu mezi Eliasem a Chise. Protože věci řečené v druhém arku podle mě do velké míry s konečnou platností omlouvají ten bordel ve vztazích v prvním arku. Přece jen se ale do toho prvního trochu vrátím. Chise nevadí, že ten, který si ji koupil, po ní chce, aby se stala jeho nevěstou, protože jí na sobě stejně nezáleží, což je taky důvod, proč sama sebe prodala do otroctví. Nakonec se Chise do Eliase zamiluje, nebo tak to aspoň vypadá, protože je první, kdo jí dá domov. Vzhledem k její minulosti, o které víme, to dává smysl. Její matka ji chtěla zabít a pak zabila sebe, její příbuzní se o ní moc nestarali a mysleli si, že je autista. Neustále se musela bát příšer, které nikdo jiný neviděl. To je docela dost. Elias se ze začátku ohledně těchto věcí jeví docela jako velký otazník. Koupí si ji a chce si ji vzít za ženu a nonšalantně jí ze začátku připomíná, že stejně nemá na výběr. Na druhou stranu evidentně není člověk a například na tom, že jí svlékne a sám vykoupe, nevidím nic moc divného, ale zároveň si to asi perverzně neužívá. Později zjišťujeme, že Elias moc nerozumí svým pocitům, kdy je často neumí ani pojmenovat. Vztah mezi Eliasem a Chise je obecně docela složitý, kdy jsou učitel a žákyně, ale často jsou jako otec a dcera, kdy se Elias stará o její bezpečí a jiné praktické věci, ve kterých je kompetentnější. Postupem času, jak Chise získává sebevědomí a začíná se projevovat Eliasova neznalost o vlastních pocitech, kterou bych možná nazvala nesocializovanost, to si poukáže na to, že v jiných chvílích se teď zase zdají jako matka a syn. A mezi tím vším se ještě mezi nimi tvoří vztah, který je prezentován jako romantický, kdy jedna vedlejší postava se chce vsadit, jestli se vezmou, a druhá řekne, že by se spíš vsadila, kolik budou mít dětí. Úplně na konci seriálu a prvního arku mangy je scéna naznačující svatbu. V anime Chise požádá Angeliku o vyrobení prstenů pro sebe a Eliase, což si Angelika vyloží samozřejmě tak, že ho chce Chise požádat o ruku, nebo něco v tom smyslu. A taky jako překvapení vyrobí ještě něco. Na návštěvě u Stely potom dostane dárek k narozeninám, o kterém Stella řekne, že požádala svoji tetu, aby to pro Chise vyrobila. Chise se poté setká s Eliasem v lesích, kdy se skočí z kamene a má na sobě svatební závoj od Angeliky a bílé šaty od Stely. A dá Eliasovi na levý prsteníček prsten a sobě stejný do páru. Vysvětlí mu, že díky těm prstenům budou vědět, pokud se jednomu z nich něco stane. Elias poukáže na fakt, že na levý prsteníček přece patří snubní prsten. Či se začne mluvit o tom, jak moc se změnil její život od té doby, co ji koupil, a nakonec mu dá najevo své přání zlepšit komunikaci mezi nimi, na což on odpoví, že jistě, vždyť je jeho nevěsta. Či se řekne, že ano. V manze se stane něco podobného, ale dává to větší smysl. První rozdíl je ten, že Chise dostane šaty od Stely, ale proto, že ty šaty původně dostala Stella, ale byly trochu velké a moc se jí nelíbily, tak je dala svojí starší kamarádce Chise, což dává větší smysl. A ty šaty jsou černé, tím myslím v manze, takže pravděpodobně byly spíš v nějaké tmavé barvě, vzhledem k tomu, že byly původně dárek pro malou holku. Scéna, kdy Chise dává Eliasovi prsten, je pořád stejná, ale tak strašně moc nenaznačuje svatbu díky jiné barvě šatů a víc jen scénu, kdy se Chise chce Eliasovi ukázat ve svých nových šatech. Poté, co Elias poukáže na to, že na levý prsteníček přece patří snubák, v manze vidíme, že Chise si myslí, cituji,
Teď to vypadá, že mi šlo o tohle. Tečka, tečka, tečka. Pak či se převede řeč na to, kolik se jí život změnil, stejně jako v anime, včetně jeho přání spolu víc mluvit. Následuje dialog. Elias. Jistě, vždyť jsi moje nevěsta. Či se, už nejsem učednice? Eliasi? Elias. Jený buď. Či se, ráda. Tak doufám, že se o mě hezky postaráš, ty můj učiteli. Elias. Ehe. Či se, ještě se to stydím říkat nahlas, tak se mnou měj trpělivost. Při té poslední větě téměř nevidíme Čisin obličej, ale můžeme vidět, že má na čele kapku potu, což je univerzální znak pro nervozitu. Manze. To je hodně rozdílné od anime, kdy mu Čisin s úsměvem odpoví. Ano. Ano, jsem tvoje nevěsta. Čisin na začátku mangy byla člověk, kterému tak strašně nezáleží na sobě samém, že se klidně prodá do otroctví, což může mít v podstatě jakékoliv následky, a to pravděpodobně i ty špatné. Později byla Eliasovi naprosto oddaná, jakožto člověku, který ji poprvé nazval rodinou a choval se k ní mile, žila ve strachu, že Elias se omrzí a on se jí zbaví. Na konci prvního arku ale či se poznala a pomohla mnoha lidem, překonala překážky a našla si přátele, a je ochotná i Eliase opustit, pokud by učinil něco neakceptovatelného pro ní. Spousta lidí by se k němu nevrátila po tom incidentu se Stellou, ale to už nebudu soudit. Jak to vidím já, tak či se, aspoň podle mangy, není v pohodě s tím vzít si Eliase za muže, se vším, co k tomu patří. Tady se ale konečně dostáváme do druhého arku. Tam se dosavadní postavení věcí docela mění. Pro ty, kteří to neví, či se přijme nabídku chodit na kouzelnickou školu, kde by se tamní kouzelníci mohli pokusit najít způsob, jak jí minimálně prodloužit život nebo obecně zlepšit Čisino zdraví, které je velmi chatrné. A Elias začne na kouzelnické škole vyučovat čáry. Ta škola je internátní, ale či se může cestovat z domu, což je činěno nějakou magickou zkratkou, ale to je jedno. Takže může přespávat doma, kde spí v posteli s Eliasem, což je ale činěno podle všeho bez čehokoliv sexuálního. Výjimkou je, když si či se přivede Alici na přespání a spí s ní místo Eliase. Či se tedy vrací domů za Eliasem, ale jinak se děj už příliš nesoustředí na jejich vztah, ale spíše na Čisinu interakci s jejími novými spolužáky, popřípadě mezi nimi navzájem. A dobrodružství jako taková se čím dál více soustředí okolo školy a Čise je prožívá s těmi spolužáky. Samozřejmě Elias stále na Čise dohlíží, minimálně skrze prsteny. Její rodina, učitel a je tady pro ní. A mě to takhle vyhovuje. Klidně, ať spolu spí v jedné posteli, to samo o sobě špatný není, ale podle mě by měl zůstat v roli, kterou mu zatím přesoudil druhý ark. Tohle je minimálně můj zájem z hlediska čtenáře. Pokud se budou opravdu milovat, tak jim bránit nechci a nemůžu, ale byla bych šťastnější vidět či se třeba s jedním z jejich spolužáků. Pokud se někomu vztah Čise a Eliase líbí, tak má na to právo, nemám nic proti milostným zápletkám a milovala se mi Yuri on Ice, ale tahle je pro mě jen nepříjemná, natož abych do ní mohla být nějak investovaná. Omlouvám se. Vím, že bych je neměla tolik odsuzovat a uvědomuji si, že část mého odporu vůči vztahu možná pramení z faktu, že Elias většinu času působí jako muž ve středních letech. Takže pro člověka z mého kulturního prostředí je už samo o sobě trochu nevhodné pro 17-letou dívku mít takového partnera. Vím ale, že je to jen pocit, protože nelze reálně Eliase podřizovat lidským měřítkům věku, vzhledem k tomu, že ani není člověk a je mnohem starší, než obyčejný člověk vůbec může být.
pak, že se opravdu nejde odvolávat na jejich věk. Samozřejmě se dá řešit celý začátek jejich vztahu, Eliasova transakce Čise a jeho vnucování jí jejich vztahu nevěsty a ženicha. Tady bych mohla říct, že jejich vztah nezačal úplně nejlíp, ale pokud by se dokázali odpoutat od minulosti a svých tehdejších já a vytvořili si nový vztah na novém základě, tak bych to asi přijala, ale pořád by se mi to asi nelíbilo, i když těžko říct. Což nás vede k poslední otázce, a to je, jestli je Elias vůbec schopný dospělého vztahu se vším všudy. Kolem začátku druhého arku se totiž Čise setkává s bývalou učitelkou Lindela, Rahab, tou, která původně dala taky Eliasovi jméno. Ta poví Čise, že jednou s ní Elias nějakou dobu bydlel a také jí požádal, aby ho naučila o lidech. Podle všeho má Elias vnitřní potřebu být s lidmi, chápat je a mít s nimi vztahy, i když neví jak. Po dobu, co s ní žil, ji prý sledoval a napodoboval. Taky se mu snažila vysvětlit koncept rodiny, jenže mu ohledně partnerství dokázala jen vysvětlit, že lidé si hledají partnera, aby žili pospolu. Což vlastně celé vysvětluje tu aféru. Elias je možná ohledně praktických věcí velmi kompetentní, ale co se týče vztahu s Čise, bylo asi jako osmileté dítě, které trvá na tom, že si ho musí Čise vzít za muže, aniž by chápalo onen koncept. Dává to smysl. Kdo z vás si nehrál na rodinu, na svatbu, na to, že s někým chodí, nebo cokoliv tomu podobného, minimálně ve školce? Byla to jen přirozená tendence dětí napodobovat dospělé. A Elias to dělá prostě proto, že ví, nebo mu to řekli, že to je to, co lidé dělají, tak to chce dělat taky, protože chce mít blízko k lidem. Jasně, už předtím bylo naznačováno, že Elias nevěděl, o čem mluví, vzhledem k tomu, že v prvním arku se naučil pojmenovat u sebe pocit osamělosti. Teď je to alespoň potvrzeno. Další věcí v druhém arku je tak trochu odpověď lidem jako já, kteří řeší vztah Čise a Eliase. Když se Čise s plnou platností doví, že když ji Elias nazýval jeho nevěstou, myslel tím něco jiného než ona. Začne přemýšlet, co je vlastně jejich vztah. Typicky totiž odpovídala, že Elias je její učitel. Jinde spousta věcí ohledně jejich vztahu tomu neodpovídá. Nakonec v rozhovoru s jedním přítelem dojde k tomu, že často tu samou věc více lidí nazývá různými jmény, jenže to, jak věc nazveme, i jako takovou nemění. A tudíž je zbytečné řešit, jak nazývat její vztah s Eliasem, je lepší ho brát takový, jaký je. Má to v sobě kousek moudrosti. Nakonec, osobně nevidím možnost moc, že by Čise a Elias mohli mít romantický vztah, když to teda tak budu nazývat, který bych já nazvala zdravým. Pokud by měl toho Elias být vůbec schopný, tak má před sebou ještě hodně dlouhou cestu. A i kdyby tak, jsou tam pořád ty nepříjemné začátky, které by to i tak mohly znemožnit. Umím si představit, že až Elias mentálně dospěje, tak ani v tomhle směru třeba nebude mít oči se zájem. No a ta už nemá zájem ani teď, jak usuzuji, ještě z jiných věcí v druhém arku. Ale tohle video je už dost dlouhé. Takže jen řeknu, že to opravdu moc nevidím. Děkuji.